Nejprve chtěl být horníkem, během učení přešel na vojenskou školu. Po maturitě chtěl být lékařem, leč nebyl přijat ke studiu. Během své vojenské služby začal hrát divadlo a věnovat se recitaci poezie. Z popudu herce Františka Vnoučka vystudoval Pražskou Damu. Po jejím absolutoriu, 1959, hrál nejprve s Janem Kačerem v ostravském divadle Petra Bezruče, odkud v roce 1965 přišel do svého legendárního angažmá v tehdy velice populárním pražském činoherním klubu. V roce 1974 přesídlil do Českého Krumlova. Později hrál i v Chebu a Českých Budějovicích. 1976 až 1982. V roce 1983 se už natrvalo vrátil do Prahy, kde působil až do své smrti v divadle Na zábradlí. Mezi jeho nejznámější filmové role patří trilogie filmů režiséra Jaroslava Papouška o rodině Homolkově. Patřil k úspěšným televizním hercům. Činný byl také v dabingu. Zemřel nečekaně na následky úrazu dne 8. listopadu 1991, který mu způsobili dodnes neznámí útočníci. Česká televize jeho úmrtí zařadila i do svého dokumentárně publicistického cyklu Nevyjasněná úmrtí.